Krásný sváteční večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na dalším z adventních koncertů v kostele svatého Ignáce a poprosil bych paní Valentinu Klimišovou, členku Rady statutární města Chomutova, aby zapálila druhou adventní svíci.
Přejeme vám hezkou druhou adventní neděli a jsme šťastní, že aspoň část této doby jste se rozhodli strávit s námi a s naší hudbou. Začali jsme, jak se na druhou adventní neděli sluší, asi nejznámějším a nejstarším křesťanským zpěvem Rorate celi de super et nubes pluant justum. Rosu dejte nebesa z hůry a oblaci tštěte spravedlivého. Byla to skladba Christiana Schuberta z poloviny 18. století. A budeme pokračovat písní z poloviny 17. první poloviny 17. století z Benešovského kancionálu Všichni věrní křesťané, veselmeš se nyní. Všichni věrní křesťané, veselmeš se nyní. Je pravda, že v dávné minulosti tohle bývaly adventní koncerty sboru Hlahol, ale dnes už je to vlastně takový společný koncert sboru Hlahol a komorního symfonického orchestru města Chomutova, který je naším báječným partnerem a já se pořád utěšuji myšlenkou, že potenciál dvou spolupracujících těles je větší než prostý součet potenciálů každého z těch těles. Já bych to řekl jednoduše, že když jsme dohromady, tak nám to jde líp. Tak, asi tak jsem to myslel. A teď jedna skladba, která byla napsána přímo pro druhou adventní neděli. Český skladatel ze 60. let minulého století, Otto Albert Tichý, jinak ředitel kůru svatého Víta jí napsal právě pro bohoslužby na druhou adventní neděli. Deus tu conversus vivificabis nos. Deus tu conversus vivificabis nos. Oh,
A ještě jednou skladatel, téměř současný skladatel, kterého hojně zpíváme po celých těch 40 let, co jsem se sborem Hlahol. Skladatel, který umřel právě před 15 lety, Zdeněk Lukáš. A na jeho památku vám zaspíváme jeho vánoční motetto Hodie dona nobis pacem. Děkujeme a teď dostane příležitost k zahřátí komorní svičicový orchestr. Zahrajou vám Concerto Grosso Francesca Manfrediniho. To je skladatel pozdního baroka, který jako spousta Italů působil na dvoře Kateřiny Veliké v Rusku. Tenhle ten jeho veliký koncert Concerto Grosso má přístavek vánoční. Takže si ho hezky užijte. Thank you.
sluší se ještě říct, že ten pod jehož důrazným taktováním orchestr tak krásně hraje, tedy umělecký vedoucí, je Zdeněk Hasil. Ještě jednou starý kancionál, tentokrát z poloviny 16. století. Kancionál s názvem Pěsně chval božských a píseň, která je z tohoto kancionálu, upravil před mnoha lety skladatel a regens chory kostelu svatého Václava v Mostě Jiří Bříza. Vzpomínáme na něj vděčně. Veselíš se již nyní, všeliký člověk věrný, v Bohu svém spasiteli věrných svých vykupiteli. Přišlo nám utěšení, protože střídáme písně adventní a vánoční, tak teď přijde další píseň vánoční. Bude to moteto, které před 60 lety, roku 1962, sepsal François Poulenc, francouzský skladatel, a tomu motetu byste 60 let nehádali, řekl bych, že zůstalo moderní až do dnes. Hodie Christus natus est, dnes se narodil Kristus. Thank you.
Děkujeme. A teď vám zahraje orchestr druhou část Manfredínyho velkého koncerta vánočního. My jsme ho z dramaturgických důvodů rozdělili na dvě části. Ta druhá je přinejmenším stejně pěkná jako ta první. Thank you.
budeme dohromady hrát a zpívat. Bude pokračovat teda v programu barokní hudby, ona se k Vánocům i k adventu konec konců hodí nejlépe. Takže Antonio Vivaldi a jeho mše Adur, ale nebojte se, vybereme z ní jenom část, bude to Gloria. Doprava trochu do kopečku, tak tam uvidíte malou vesnici s malým kostelíkem. Ta vesnice se jmenuje Cítoliby. Já jsem sice slíbil, že to budu říkat zkrátka, i abych neprodlužoval koncert, ale ona se opravdu jmenuje Cítoliby. A tam v kostele svatého Jakuba v 18. století pod gescí a štědrými dary hrabat pachtů vznikla varhanická škola, která dala českému národu několik velmi kvalitních skladatelů. Takovým duchovním otcem byl Václav Jan Kopřiva. A my vám, jak už se blížíme k závěru, tak vám zahrajeme jednu z jeho raných skladeb. Bude to pastorální mše Inde a její druhá část shodou okolností též Gloria.
Domine, Domine, fili unigenite, Jesu, Jesu Christe. Ha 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 ha
bývá opravdu jen krátká chvilka na několik let. Pokud je znáte, tak je zpívejte klidně s námi. Štěstí, zdraví, pokoj, svatý vyčujeme nám. Oh,
všichni se radujme, všechno dobré rozmnoží, Pánu Bohu za to děkujme. Vstaví nás zatracení, všichni se radujme, přivede nás spasení, jsem vám to měl říct předem, ale vy jste neuvěřitelně chápaví, takže jste to během prvních dvou slov pochopili, za což vám velmi děkuji. A teď jsme zapojili do práce také nezletilé, protože i ti se musí snažit, takže jednu dětskou koledu, jmenuje se Já malý přicházím koledovat. Jistě uznáte, že kdybych zpíval Já malý přicházím koledovat, že by to co bylo poněkud nepravděpodobně. Vybrali jsme si teda interprety menší. Oh,
Děkovačku jsme ještě naučit nestihli, to přijde potom s věkem, až větší budou líp, zpívat budou, jen počkejte. Já vím, že jako pohled na dítě tvořící to vždycky rozděžní, to je pravda, ale oni tvořili opravdu hezky a my jsme za spolupráci s nimi rádi. No a zbývá nám poslední česká koleda na rozloučenou, dlužu říct, že je to koleda moravská. Jsem říkal, že ty malí děkovačku neumějí, ale my teda taky moc ne. Takže samozřejmě přídavek máme tady jeden. A ten si doufám zaspíváte s námi, protože je to o tom, že půjdeme spolu do Betléma. Tak aspoň obrazně. A my vám přejeme, aby vám advent uběhl v samých radostech a v radostném očekávání, aby štědrý večer předčil vaše očekávání a aby celé vánoční svátky až do tří králů jste prožili v klidu, pokoji, bez žlučníkových záchvatů a tak vůbec. Mějte se moc hezky a děkujeme, že jste přišli. Yeah.